Takže ahoj, čau čau démoni, já vás tady všechny zdravím u takového krátkého informačního videjka. Jak si můžete všimnout z náhodovky nebo z popisku, bude se to týkat tady financí, peněz z YouTube. A chtěl bych vám dát asi takový info, který si myslím, že si zasloužíte, protože kýpa z vás tady stále má členství, i když, i přesto, že nejsem takový zrovna moc aktivní, tak jsem si řekl, že by bylo docela fér, abyste taky věděli třeba, co s těma financema třeba dělám, co s nima mám v plánu a podobně. A já jsem se rozhodl, že jakož opravdu ta aktivita je malá, nízká, mizerná, tak jsem se rozhodl, že to zase využiju na nějakou dobrou věc, kde bychom mohli pomoct zase někomu jinému. A já jsem se rozhodl, že ty peníze pošlu zase Amalce, tak tady můžete se podívat, tady vám hodím fotku, že jsem to poslal na její transparentní účet. Chtěl bych vám moc taky poděkovat vám za všechno, za tu obrovskou podporu, ať už třeba při nějakých videích, nějakých komentářích, lajkách a podobně, samozřejmě i vám, který tady máte členství stále, tak za to vám musím moc poděkovat a myslím si, že je fér, abyste taky věděli, co s nima jsem tak nějak měl v plánu, nebo co jsem s nima udělal, jak jsem je využil. Takže, jak říkám, je to takové krátké informační videjko, tady z té mapy No Man's Land, kde tady z té louky obrovské dělám pole. Takže dělám tady orbu ve velkým stylu, tam mám hromadu balíků, které jsem samozřejmě rozházel, protože potom peči to prostě blbne. Tady mám takové celé nějaké divoké, ale makám od 106. Tak jo, já vám děkuju moc za shlídnutí a pokud se vám samozřejmě líbí tvorba, tak tam házejte ty lajky a je to tam nějaký komentář. A ještě jednou vám všem moc děkuju za podporu, všem, kteří mě podporujete, ať je to jakkoliv. Tak. Na vás budu určitě těšit u nějakého dalšího streamu nebo videa. Takže mějte se démoni, díky moc a zatím se mějte zase krásně, takže čau.